Druhá soutěž v rámci druhého závodního dne meetingu Prague Playoffs v pražské Auto Aréně přinesla skvělou vizitku české ekipy, čtyři elitní dvojice v dekorované osmičce. A mezi nimi i Kateřina Tomanová, která toho letos v České republice příliš neodzávodila. Startovala pouze jednou v pražské Velké Chuchli. Je to tak? Je to tak. Pražská Auto Aréna, velmi odlišné prostředí. Je to hodně odlišný, je to vlastně pro nás letos první, jsou to první halové závody pro nás, což je vlastně rovnou jsme se tak hodili do vody malinko, ale zatím si myslím, že super. Ovšem O2 Arena a meeting Prague Playoffs to pro vás není neznámá. Vy jste tu představila v roce 2018. Ano, já jsem vlastně potom v roce 2019, neměli jsme úplně optimální podmínky, aby jsme se účastnili, takže jsme nejeli, no v roce 2020 se bohužel nic nekonalo, ale konečně jsme tady zpátky. No a další významná informace je ta, že pro vás to je vlastně první umístění v top 10 v rámci meetingu Prague Playoffs. Je to tak. Jaký byl ten dnešní parkour? Dvoufázové skákání, výška překážek 140 a 145 cm. Mně se jelo moc dobře, já už jsem vlastně to předtím měla s druhou kobylou v té menší tuře, takže už jsem věděla, kde, co a jak, a mám velikou radost kobyle, jak skákala, takže mně se jelo moc příjemně. Byly tam v zásadě dvě důležitá místa, kde se dalo zkrátit a získat potřebný časový úsek, nájezd do kombinace na pravou ruku a potom na levou na překážku s číslem 9. Jak to vám vyšlo? Já jsem teda ten první kratší nájezd nejela, já jsem jela okolo, ale naštěstí kobyla je docela rychlá, docela jí to ubývalo, takže tam jsme docela nahnali časy, myslím. A jela jsem ten druhý zkrácený nájezd, kde to vyšlo dobře, takže dobrý. Které bylo pro vás nejkomplikovanější místo na trati? Asi ta distance, myslím si, že to bylo 4-5, kde jsem malinko zůstala zpátky prvních pár cvalivých, takže jsem musela dojíždět, tak Koba vlastně udělala potom velký skok přes tu pětku, kde jsem málem vypadla, ale dobrý. Dnes tedy spokojenost, co vás čeká zítra? Zítra budu pokračovat vlastně s jednou kobylou v té menší tuře a s Divine potom pojedeme zase tu velkou. Díky, hodně štěstí. Taky moc děkuju.